Čau, já vítám u další videa a dneska se podíváme na internet na Rotwelden quizy. Našel jsem nějaký quizy, kde prostě by měly být otázky ohledně mě, takže podíváme se na ně, možná nějaký ani znát nebudu, uvidíme. Tak máme tady první. Rotwelden před 8 měsíci. Jak se ve skutečnosti jmenuje Rotwelden? Adam Pícha, Adam Jícha, Tomáš Jícha, Adam Novák. Kamo, Tomáš Jícha je můj brácha, takže... Já jsem Adam. Adam Jícha. Jaký styl videí dělá Rotwelden nejvíc? Zábavné videa, strašidelné videa, unboxing, zpěvecká videa. Asi strašidelný tady budou, i když už jsem dlouho žádný neudělal, ale... Jeho nejoblíbenější značka pro elektro. Sony, Lenovo, Apple, Samsung. Záleží co? Neberu, že třeba Apple prostě všechno chci od nich. To ne. Ale zase neberu, že Sony všechno chci od nich, takže... Určitě vím, že lidi tady myslí Apple, takže vemu Apple. Byl Adam Jícha prvním youtuberem, který se dost proslavil v české YouTube scéně? Ne. Přede mnou tady... Kdo přede mnou točil? Vyřidat točil, to je týpek. To mě sere, že není třeba zviditelněnej. Prostě tady bylo hrozně youtuberů, který dřív točili a... Myslím si, že první youtuber, který se jakoby hodně dřív proslavil, byl Minecrafták. Takže ne, já jsem nebyl první, který se dost proslavil. Kdy začal Adam Jícha natáčet? 31.5.2011, 31.5.2012, 29.10.2010 nebo 17.8.2011. Ani jedno. Je to 15.8.2008. Ale myslím si, že asi to berou tak, že jsem založil kanál, tyhle to ani já sám nevím kdy kámo, bylo to podle mě někdy v květnu, v březnu, ale já jsem začal točit ještě 3 roky předtím. Fun fact. Co zaznělo v jeho videu 4 nejstrašidelnější videa v prvním videu? I can't fantastic, I fantastic, I feel fantastic. Tak jelikož jediný I feel fantastic je, I feel fantastic je i anglicky správně, tak je to I feel fantastic. Doporučuje Rotwelden kanál Almost Brothers. Ty vole, to je docela do detailu quiz. Ano. Almost Brothers. Ahoj Vláďo. Kolik má Adam Jícha v odběratel v tisících? Ke 30.12.2015. Ty vole, tak to nevím, kámo. Kolik jsem v té době mohl mít? 150, 140 tisíc? Kolik má Adam Jícha dílů Until Dawn? Tak to sám nevím, kámo. 6? 5? 5 nebo 6, víc jich určitě, já bych řekl 5. Možná 6. Dám 6. Nevím, dám 6. Má rád Adam Jícha Romy? Ne. Tak. Doufám, že všechno o sobě mám správně. Se musím regnout, kámo, abych to prostě viděl, to si dělají prdel. 9 z 10! Co jsem měl špatně? Možná ty 1000 odběratelů jsem měl špatně. Ale podle mě jsem byl 105, ne? Nevím. Je tam ještě jeden quiz, jdeme se podívat na Google na ten druhý quiz, který je prakticky úplně na stejné stránce. Já to musím napsat znova, protože ta stránka je úplně vymaštěná, ty vole. Tak, další quiz tady máme. Byl Rotwelden Adam Jícha v televizi? Dobrý den, dobrý večer, ano, byl. Jaké je jeho nejvirálnější video? 15 věcí, které kluci neznáší na holkách. To má přes 1 milion. Jediný moje video má přes 1 milion zhlídnutí, kámo. Děkuju. Má rád Romy. Ne. Poslouchá 21 Pilots. Ano, to je, jak je to starý kvíz? Před 2 měsícema, takže docela v pohodě novej. Natáčí videa s velkou tlustou nulou. Ano. Má rád patetované holky. Ano. Kolik natočil dílů ve hře Dark Souls? Fuck, tak to nevím, kámo. 5, 10? To ne, 12, tak ne. Dáme 10. Nevím, jestli to je správně. Natáčí hry z P4. Ano. Jaká je jeho nejoblíbenější herní série? Tak tohle je easy otázka. Call of Duty. Ne, moje nejoblíbenější herní série je Fallout. Je vegetarián, ano. Odoslat. 10 z 10. Znám se, kurva, znám se, nejvíc. Jsem pán, znám se. Vyznám se v sobě. To ty ne. Tak, ještě tady byl, myslím, jeden nějaký. Úhodní youtubera. No, kdo pak to je? Daniel Sebastianko Gogošt, nějaký normální týpek, docela hezký. Minecrafták, steak, Fety je jediný dobrý youtuber Fety Army. Uklidni se, boha, jo. Tohle je cancer quiz, tohle je cringe quest. Cringe quiz. Jaký youtuber natáčí na game?
Já nevím, kámo. Kreft. Jaký youtuber říká, každý z nás je tak trochu hovado? Já budu typovat. Třeba House znám, Petra znám. A tyhle dva vůbec jako nestaju. Asi ten. Ve svých videích je pořád najebaný. Peťan, ten je jasný. Říká si prase. Cancer Hogi možná, tak. Vyberte, jaké jméno správně napsané. Gogo Boy. Gogo Girl. Gogo Man. Gogo Jitrnice. Bože, to jste. Točí vajny hry a jebnuté videa. Freakout, to je týpek. Jak se jmenovala rada, která pomohla youtuberovi Ikarovi? Rada hajzlíků, rada čuráků, rada makovic, rada detarů. Čuráků, on je čurák. Má dredy. Selasí. Tedy blic. Ve videích se pořád nasírá. Rota. Streamer, který dostanul fety, to je jasný. Toast, steak, chleba, řízek. Jesus. Tento youtuber je gay. Freescoot. Jak jsi přejmenoval Adam Jícha? Renny Weldon, Adam Jícha, Rod Weldon, Red Lolden. Hele, mám to správně, já znám všechny youtubery. 14-15 bodů. Čo, dobře já? Dobře já? Nevím, proč když napíšu Rod Weldon quiz, tak tady vyjede můj náramek. Absolutně nonsense, ale nevadí. OK, tak jsme prošli ty quizy, které tady jsou na mě, víc jich tady není. Takže jestli jste nějaký... jestli chcete vytvořit nějaký fun věci, třeba hry a takhle, že bych se na to podíval na jedno video nebo v jednom videu, nebo prostě něco podobného, kdybyste chtěli udělat, tak určitě to udělejte a pošlete mi odkaz na stránku a já se na to podívám a někdy to třeba natočím, protože myslím, že by to mohlo být fun. Takže já se s váma loučím, díky, že jste viděli tohle video, pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video a já se s váma loučím a čau, ahoj.